Servus a vítejte. Bojovník občas musí kráčet osamělou cestou, aby se dostal do svého cíle. A právě tak jsem to udělal já, protože vidíte, že tohle je nová oblast, kde jsme ještě nebyli. A tohle jsou zrádné cesty, zrádný okruh toho blbečka, jak se jmenuje. No, jak tam jezdil pořád okolo, kretén. Na tom, jo. Tak. Ten koník, jo, přesně tak. Takže, máme teda nějaký dušičky, mimochodem, abych teda řekl, jak jsem to udělal, můžem teda proběhnout takhle, šup. Vlastně v první řadě já jsem teda rychle vběhnul, jak jsem teda zkoušel, ty vole, ty tady leží, ty vole, nejedno, jak jsem teda zkoušel při prvním pokusu, což občas vyšlo, ty vole, to je takhle dlouhý, no to nevadí, abych se nedostal zase úplně tam do prdele, jo, dobrý, tak, mimochodem, dokázal jsem sebrat tamto, bylo to nějaký ohnivý semínko, který nevím k čemu je, takže úplně na hovno. Mimochodem, když jsem tam skočil, pak zase skok zpátky se mi nepodařil, takže jsem ztratil všechny duše, měl jsem jich asi 25. A než jsem se dostal tam zpátky, tak mě zabili ty čůráci s těma bičema, takže ztratil jsem 25 000 duší. Jsem to ale kokot! No ale, jak říkám, vlítnul jsem prostě, přehodil jsem, nebo přeběhl jsem sem, tady na to místo, tady jsem zničil, tady myslím, že byl ten mamrt, ten kouzelník, tady jsem ho zničil, trrt, a ten povoz jezdil pořád dokola. Takže, já jsem si stoupil sem, jak jsem to teda udělal předtím, stoupil jsem si sem, vždycky když vyjel, tak jsem vytřel šíp, nebo vytřel jsem prostě kouzlo, plip, schoval jsem se a takhle to pokračovalo dál. Ale, pak se stalo něco, že už tam nepřijel. Jo, takže potom já jsem tak jako tak musel prostě projít dál a jak jsme zjistili, byl tady ještě druhý kouzelník, nevím jestli tady nebo tady nějaká páka. Aha. Já jsem No to je jedno, prostě vytáhni, vole, teď už mi je to k hovnu, ne? Asi, no to je jedno. Tak, já jsem teda potom musel projít a vlastně v tuhle chvíli nebo potom už ty koníci visely jenom takhle, takže tam je stačilo jenom do nich hodit kouzlíčko a bylo hotovo. Ale nemusíte se bát, nebo takhle, omlouvám se teda za to, že tenhle průchod, nebo vítězství nad tímhle bossem není na mém kanále, možná někdy na streamu. Za milion let. Pardon. Tak, ale tady teda já si popovídám tady s nějakou touhletou paní, počkat. Počkat, lhář? Jaký lhář? To tady je hovno. Tady je úplný... Jo, tady jsou jenom ty. Počkat moment, přečíst zkaz. Blíží se něco extra. Nevadí. Prostě máme to již tak uložený, takže v cajku. Tak, pokecáme tady s nějakou touhletou... Co to? Hej, co? Jo, aha. Kámo? Oh, welcome. Servus, díky. Do you have a lust for blood? Asi ne. Well, that's no fun. Go back home. This is no place for you. Tak jdi do prdele, vole. Dobrý, nevadí. Tak, jdeme si, počkat, já si vezmu lidskost. Protože, jak jsem řekl, nebo možná neřekl, nevím. Použít. Tady, šup, tak, dobrý, vypadni, díky, tak, jdem si teda odpočinout, mimochodem, jak jsem řekl,
bo neřekl, je jedno. Prostě, sice tohohle bose jste neviděli, ale to byl takový jenom takový jako lehkej, nebo lehkej, no, tak jako dostat se k němu, jo, ale tak to se taky nějak dalo, ale nakonec prostě jsem tam stál. Ale tu Krysu, která ukončila minulou epizodu, tu si pro sebe nenechám. Jo, jasný. Počkej ty vole, já jsem taky píča, tak pardon. Moment, tak máme teda, počkat, já bych mohl dát ale dvě. Když už jsem se na ní vykašlal nebo přestal, tak dáme teda inventář a tady máme nějaký dušičky. Takže máme duše povozu popravčího, jasně, použij to vole. Potřeboval bych nějakých, myslím si, že 45 by bylo asi tak akorát, nebo spíš. Dobrý, tak to je v cajku, tak to dáme tři. Tak to dáme tři levely, což je super, sice nevím, do čeho to zase mrdnu, ale zvednout úroveň. Tak, a do čeho to mrdnem? Tak jsme na tom, život. Já dám jenom to si děláš, prdel, já potřebuju ještě ty vole, jděte do prdele. No, nevadí, počkat, no, tak si aspoň zvednem zatím dvě. Tak, a já půjdu vytrvalostní cestou, ne, půjdem vitalitou. Taky úplně není dobrý, i když tohle já nepotřebuju. Fyzická obrana. Rychlost sesílání, tyhle, to by se mi hodilo, vole. Vyšší rychlost sesílání. Sílu nepotřebujem, obratnost. Nechci. Tohleto... To nechci. Tak, co tohle? Inteligenci. A nebo víru. Berem víru. Jasný, teď už všechno jenom do víry. Tak, díky. Já teda budu potřebovat pár ještě dušiček. Cestování. Já jsem teda chtěl tohle. Tak, vezmem tohleto. Já se pak hned vrátím, protože vezmem, jestli tam teda nebude ten duch, protože jestli ho, tak jsme prdeli, ale to nevadí. Počkat, já se teda podívám, jak jsme na tom. Počkat, status. Jo, takže já potřebuju 16305, to znamená 500 mi stačí. Dobrý, tak pojď, kreténe. Tak pojď, anebo já vezmu spíš tady ten. No tak. Dobrý. Jdi do hejzlu, kámo. Kolik mi dáš? 700. Mějte se. Já si jdu zvýšit další inteligenci. Super. Tak a zkusíme to. Asi bych to zkusil. Cestování. Tak. Nevím ty vesy, jestli nebo kam bych měl teďko jít. Vlastně tam po tom povozu tam nic není. To znamená... Jo, jasný, vole, to jsme slyšeli už asi milionkrát, vole. Tak, dáme to zase šup. Tak, do inteligence, ne, do víry jsem to chtěl dát. Tak, rychlost sesílání, mám, taky se mi zvýší, no tak to je paráda. Tak to je kurva paráda, ano. Tak, takže, zvednout, ale blbost, já jsem chtěl... Aha, blbost, já nemám co zvednout. Tak, odpočinout ohniště, cestování. A... Tohle mi je k ničemu. Ne, počkat, bahniště je něco jiného, ne? Hrob svatých. Vzdálený... Počkat. Nějaká ta soutěska. To je to tábořiště, tam bych taky se měl dostat. Ale já jdu nejdříve sem. Zkusíme se dostat tam někam do té mlhy. A zkusíme nějakýho bose. Pokud to nevíde, tak bych zkusil samozřejmě nakonec krysičku, protože sice to nevyšlo úplně podle mých představ v minulé epizodě. Jdi do prdele, zmrd... Tak, sice to nevyšlo podle mých představ v minulé epizodě, ale i tak jsem dokázal trošku
trošku tý kryse sebrat. Takže uvidíme, jak to půjde. A do prčic! Počkej, kámo! Jdi do prdele, idiote. Tady ten oheň je dopí! Ty zasraná ku... Do pr... Ty hajzle! Počkej! Neblbni zas, kámo, jo? Zase neblbni, kámo. Jdi do vole prdele, ty smrade. Díky. Tak, na tohle jsem úplně zapomněl, ty vole, že tam je, ty vole. Dobrý. No a víš co? Hej, idiot. Dobrý, nevadí. Tak, jdeme nahoru. Tady půjde jeden, druhý a třetí. Seš prdeli, kámo. Kurva. Ten kokot, ty vole, si nedá pokoj! Ty debilní hovado, vole, jdi do prdele. Saračka, ty vole. No mě stejně vezme, ty vole. Stejně mě vezme, vole, mamrt, vole. Prdele, tak pojďte smradi, tak pojďte vy smradi. Hele, musíme nalákat. Jdi do prdele, debile. Jde počkat. Ty seš idiot. Víš co, sráči. Vypadni. Díky, měj se, debile. Tak, půjdeme doprčit. To je idiot. No, nevím, jestli jak tam střílí nebo nestřílí. Takže pojď, blbečku. Ty vole. Neblbni zas, kámo. Doprčit já už nemám, jo. A kruci, oni tam jsou dva, no tak to jděte do prdele, kreteni. To musíme... Co, ublížím to nebo neublíží? Zkusíme to. Neseš. A doprčit, to je kokot. On to oběhl jak píčo, vole, zbabilá, vole. Tak, pojď, kámo. Ty seš dement, vole, vyjebanej. Ty vole, tak tohle bude těžký, ty vole. Jdi do prdele. Tak, pojď, ty sráči. Ho. Ty čurine. Počkej. Vypij to. Ne, ještě ne. Ty piču, zachraňte mě. Já nechci, ty vole, já ho nechci mít. Jo, dobrý, ty vole. Ty vole, jdi do prdele, ty č... Sráči, vole, vyjebanej. Tak, pojď, ty parchante. Teď jsem připravený na tebe, ty sráči. Vypadni! Zmrde. Jseš ty druhej, píčo. Pojď sem, ty sráči zasranej. Myslíš si, že seš lepší než já, ty píčo. Píčo, vole, možná, že jo, ty vole. Ani hovno, blbečku. Ty kráso. No, tak to je skvělý. Jdem si odpočinout, mrdám na to. Ale máme 6500, což... Ne. To se nestalo v tuhle chvíli. Vypadni. Kde seš, ty sráči, vole? Kde jsou, ty se tam berou ty duchové vymrdaný? Hej, ty kreténe! Ty čuráčku! A i když, ten by mohl být. No, i když. Ty zmrde, skurvenej! No, hej, když jsem ho trefil, ty píčo! Když jsem ho trefil, ty vole, všechny šli do tebe, ty mamrde, vole, skurvenej! Jdi do prdele, čuráku! Jdi do píči, ty kundo! Naser si. Hej, ale to... To se nestalo, vole. Jdi do prdele. Jdi do hajzlu, ty čuráčku, vole. Jdi do píči, zmrde! Já jsi mě teďko trefil, ty píčo, když byl asi 800 km ode mě, ty mamrde, skurvenej. Jdi do prdele! No, ale teď jsem se trefil do píči. Ty zmrde, skurvenej, vole. Jak si ty píčo? Ty zmrde. To je píča, to je vymrdenej, skurvenej čurák, vole.
Na srdci, ty mrtko! Píčo, vole! Hej, vymrdanec, ty vole, jsem ho trefil, ty vole, minimálně třikrát jsem ho trefil, vole, minimálně třikrát, ty píčo vyjebaná, vole. Zmrt skurvenej, vole, do... OK, v klidu. OK, aspoň jsme posekali pár těch kreténů. Aspoň jsme zemřeli tady, takže... Co, pe? To tady bylo? Zvláštní, že jsem si toho nikdy nevšim. Nechci. Ládi do prdele. Díky. Tak, vezmeme teda tenhle. Hele. Tak to je super. Tak to je super, napadneš mě duchu. Napadneš mě duchu, ty píčo. Doufám, že ne, ty mamrde. Uvidíme. Ty vole, to je kunda do prdele. Jak můžeš střílet, ty píčo? Jdi do prdele. Já se poseru z toho, vole. To není možný, vole. Kurva, já nechtěl jsem, ty vole, drahokám do píči. Já jsem chtěl, ty vole, normálně lahvičku, ty vole. No. Tak. Tak pojď, ty mamrde. Ty vole, tohle to je... Jsem zase v prdeli, vole. Hej! Ale tak si polip. Já jsem moc... Hej, to je jedno, vole, já na to fakt seru, vole. Já jsem ho ani netrefil. Jdi do prdele, ty debilní hovado, vole. Jak to, že jsem zas... Ty kreténe! Jdi do prdele. Debile, vole. Hej, tohle je tak na hovno. Ale tak tady jako snad teda vypadá, že tyhle ty budou v cajku. Dobrý! To je kokot vyjebanej. Ty vole, on se trefí, jo, to si děláš prdel, ty vole. To si děláš prdel. Jdi do prdele, vole, čuráčku, vole, vyjebanej. Tak, jdem se napít, asi ještě jednou si dej, vole. Tak. Hele, zkusíme se tam dostat, ty vole, já nemám ale vůbec nic, ty vole, tady. Ty seš čurák. Vyčkej času, kreténe. Taky se dočkáš. To je zmrt, ty vole. Jdi do prdele. Ty vole, ty seš kokot. Píči. Tak to je skvělý. Ty vole, můžeš se napít, blbečku, děkuju. Do prdele, fix, ty vole, tady jsou zase, ty vole, 18, vole, do prdele. Tak, pojď, kámo. Já bych neměl vylejzat ven. Jedna. Kruci! Ty vole, vy jste fakt kreténi. Jdi do prdele, ty debile, vole. Dobrý, než spadne, super. Tak, vypadni! Tak, dobrý, super. Kamaše, ty vole, těch kamašů mám, ty vole, miliardů, vole, do prdele, můžete mi dát něco lepšího jiného, vole, jinačího. Ty vole, nevím, jestli jako teďkonc bych tam měl chodit, vole, protože tohle to není úplně... Úplně něco, co chci. Co to? Jo, tamhle je kretén. No tak. Jedna, druhá, třetí. Vrtá, ať do prdele, kreténe. Blbej, vole. Tak. Co pak je? Aha. Tam úplně nechci. Tak, možná. Ty vole, co to? No, to budu muset nějak asi zastavit ten oheň.
Sice nevím jak. Otevřít, no ty vole, nevím, jestli chci otvírat tyhle ty dveře. Tohle jsem už zatáhl, za tohle už jsem zatáhl, že jo? Takže by to mělo být. Ej, vole, no, co tady bude? No, tak, jdem to, počkat. Před tebou přehlédnutí, ale hovno, vole. I když ty vole, to asi úplně nechci, ty vole. A kurva, já to neměl otvírat. Jo, tak na to kurva seru. Tyhle ty dveře prostě hold. Tam asi úplně se nedostanu, takže na to seru. Na to kurva seru. Ta... DUPER FIX! Ty vás to bylo přehlíd, ty vole. Blbečku. Jdi do hajzlu, kreténe, díky. Tak, dobrý. Tady možná, ale ty vole, kam se... Počkat, tamhle je teda ta... Tady teda... Počkat... Jdi do prdele, kreténe. Čím víš, co? Blbečku. Ha! Idiot. Tak, dobrý. Jenže jak se dostanu potom? Jo, tamhle. To by šlo? Tak to zkusíme. Otáčet. Tak s tím otočkám. Tak. Co se právě teď stalo? Úplně nevím, co se teď doprčit. A kurva. Doprčit, debil, vole. A kurva. Jak to, že jsem... Jo, dobrý. Dělej, jdi do hejzlu. Ty vole debile, vole, vypadni. Fuh. A kurva, do prdele, já nemám ty, vole. Zářivý, ne! Prčic, já jsem chtěl tenhle. No, to je jedno. Ale vezmeme ještě tenhle. Tak. Ale víš co? Jedna, druhá, třetí. A jdi do prdele, kreténe. Super. Tak, co tady? Ty vás tam nedostanu, ale teďko v tuhle... Co? Mám nějakou truhli... Děláte si prdel? Ty vole, jdi do prd... No tak teď jsem to posral úplně nehorázným způsobem. Ale tak jako jsem se musel jít. Jak to, že... No tak to jdi do prdele. Jo, aha, tamhle mám nějakou další páku. Počkat. Tak, moment. Mám nějakou další páku, zatáhneme, sice nevím, co se stane. Aha, dobrý, no, to je skvělý, vole, ale k čemu mi to bylo? To bych tak nějak jako potřeboval zjistit. Jako úplně do lávy se mi nechce, ty vole. Že by... Aha. Počkat. Jo, počkat, moment. Velký úlomek z kamenělá dračí kosti, vole. Dračí kost, ještě že nemusím řešit ten, vole. Inventář. Dračí kosti jsou těžký jak pra... Takhle je to, aha. No tak to super, to je super. Počkat, kam vylezu tady? A do prdele. Jak to, že ho nemůžu zaměřit? Zaměříš ho, ty kret... Děkuju. A do prdele. Co to je za blázna, ty vole? Hele, 18 000. 18 000. Starý zářivý drahokam života a zelený květ. No tak to je super. Akorát ty vole, nevím jestli bych to neměl zkusit. Nebo jestli bych neměl jít do prdele, když nemám do pytle. No tak, ale zaměř ho ty vole. A víš to, pošli to tam. A jdi do hejzlu. Tak, dobrý. Tohle se mi úplně nechce líbit, vole.
A. Ty kreténe, to je ta želvička, ne? A zkusíme takhle. Co? No tak, ještě jednou. A do prdele. Ale víš co, děláme takhle. Smrade, nebudem si plácat kouzlo další, ty vole. Já bych potřeboval... No, ty vole, blázne, neblbni zas, vole, kámo, neblbni zas, kámo. A kurva, vole, pí, jdi do prdele, jdi do prdele, jdi do prdele. Do prd... To je kokot. Počkej, počkej, kámo, počkej. Počkej, vole, počkej. A do prdele. Vypadni. Druhej. A do prčic, tyhle, teď jsem měl použít ten, vole. Kurva drát. No, v každém případě bych se na to asi, ty vole, počkat, počkat. Vezmem tady ten drahokam života, to je v cajku. No, uvidíme, když tak mám nějaký další, jenže já ty vole nemám, jo, mám ještě ty velký, dobrý. Tak, zkusíme. A kruci. A kruci. A kruci. Ale jdi do háje, vole, zatáhnout, jasný, zatáhnem za páku. Dělej, vole. Ty vole, to nevím, jestli jako jsem udělal dobře. To nevím, jestli jsem udělal dobře! To jsem vůbec neudělal dobře. Já jdu do prdele, já si jdu zvednout magii, vole. Do píči, ty seš kunda, vole. Slez, vole, píču si, dělej, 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 uiii, jedem. Tak, a jdeme do prdele. A jdeme do prdele, uihihi. Uihihi, tak, slez, vole. Tak, dobrý. Tak, teďkonc teda, odsuď, jo. Dobrý. Tak. Teďkonc. Počkat, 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 počkat. Tamhle je zase nějaký píčus. Dobrý, vydrž. Vydržte. Že bych to zkusil, ty vole, jako z deset... A do prd, já jsem kokot, já jsem kokot. No tak to jsem píča. OK, nevadí, nic se neděje, nic se nestalo. Jdeme do prdele, jdem si zvýšit úroveň a mrdám na to. Uihihi. A kurva, vole, ty kreténi mi nepůjdou za mnou. Nepůjdou, ne, ty vole, já teďko musím do prdele, já teďko musím úplně do prdele. Počkat, vezmem tenhle, počkat, jak seš na tom, jak seš na tom, píču si. OK. Vydrž, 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 vydrž. Jdi do prdele. A dobrý, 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 dobrý. Tak, teď mě napadne ducha, já se z toho poseru, vole. Nesmí mě napadnout, nesmí mě napadnout, nenapadl mě, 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 pojď, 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 nenapadl mě, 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 jo, ho, funguje to, dobrý, dobrý, jdem do... Tak, máme teda půl hodinku, tak, já bych možná... OK, zkusíme, zkusíme, jo, já vím, že to bude asi, ty vole, není to úplně... No tak, já jsem tě nechtěl, nechtěl to... Počkat! Moment! Co to má na... No tak... Ne, no, jdem do víry na 25. Přesně tak, to potřebuju. Beru, jasný, nezájem. Tak, ona má na... Není to... Máme? Nemám, do prdele. No, nevadí. Není to ten templářský kříž, že... No, to je jedno. Tak. Jdeme to zkusit, protože, počkat, cestování, tohleto, OK, tak já teda nevím, ale já bych to mohl zkusit, já bych to mohl zkusit prostě prolítnout a srát na všechny, co tam budou, i když, asi nebude úplně chytrý nápad, ale přece jenom se potřebuji dostat za bosákem. Musíme tam nějak sejmout toho bosáka. Takže. Zkusíme to. Počkat, já zkusím nejdřív tady, jestli bude. Tam ještě je. Jdi do prdele. No, aspoň, že se strefil, ty parchante. Jdi do prdele. Ty jdi taky do prdele, kreténe. Co jsem ti udělal, píčusi? Asi jsem ho něčím nasral. Do prd...
A kurva vole, a kurva. Duperfix! Píču, já mám málo životů! Prdele ty vole, já na to seru vole, jsem si nějak nevadí. Hele, zkusíme to prostě, rychlost. Chce to hlavně kurva rychlost. To je důležitý. To je důležitý, mrdám na všechny ostatní, oni pak třeba zmizí. Jako, blusknutím prstu. A nebo taky ne, vole, že jo. Ale, to zjistíme, až vlítneme do toho. Tak, počkat, já mám kolik teda teďko v tuhle chvíli dušiček? Nějakých 6000, ty pič, to se mi úplně nechce ztrácet tyhle 6, ale ne, zkusíme toho bosse, vole, to prostě musíme zkusit, tam prostě nic jiného není. Žádná jiná možnost. Ať je to prdele, ty seš píčus, vole, jak jsi mě mohl trefit, ty mám rde skurvenej. Tak si naser, debile. Tak díky, jdi do prdele. Čumíš toho, blbečku? Ty pí... Vypadni. Debile. Doprčit, to je kokot. A do prdele. Uhni, píčusy, vypadni, jdeme. Jdeme do malý, dělej. No ty seš, vlezes tam, že jo? Jak to, že jsi tam nevlez, ty piť? Vždyť se... Kretén, vole. On tam nemůže vlíz, prostě nemůže tam skočit po hlavě. Ne, on se musí zastavit a prd, nějakou rukou tam něco vymýšlet, vole, mamrt. Do psí díry, vole, teď jsem kvůli tobě ztratil ty píčo 6000, vole. Nebo 6,5, vole, protože jsi debil, vole. Ještě k tomu vyjebanej, vole. Kurva, do píči. No nic, budem to muset trošku jinak nastavit. Budem to muset zkusit trošku jinak, ale v této epizodě, to, že ho nemůžu označit do prdele. 2 a 3, super. A do prdele. Jak to, že tady zase vylejzá, vole, píčus nějakej. Jdi do hajzlu, vole, kreténe, vole. Vůbec se sem neser. Vůbec se do mě neser, ty parchante, vole. Vůbec se do mě neser, vole. Díky. Tak. Dobrý, zbroj. Díky, ty vole, to mi je úplně k hovnu, děkuju, ale nevadí, vážím si toho, cením si toho, fakt, že jo, moc strašně, ty vole. Druhá. No tak, ale se sílej kouzla, ty blbečku, děkuju. Tak. Ou, doprčic, ty vole, jak to, že o mě víš, ty kreténe! To, že o mě ví ten kretén. Jdi do prdele. Tyhle, to je fakt jako na hovno. Já do něj kouzlím, ty vole, a on do píči, já mám zase, ty vole, já se z toho poseru. Tak, vem si tohle. Prostě teď tam vlítnu, vole. Hej, kreténi! Ty seš idiot, vole. Můžeš ho označit, ty debile, vole. To je zmrt, skurv, píčo. Dívá se poseru, vole, to není možný, vole. To prostě není možný, vole. Tak, pojď, ty mamrde. Pojď, ty smrde, skurvená, pojď sem, ty píčo. Zbabiláku. Ty seš debil, ty seš normální idiot, ty seš normální, aha, super, tak to je skvělý. Jdi do prdele, kreténe. Jdi do prd... Tyve, ty seš idiot, normálně idiot. Jdi do prdele, vole, říkám. Ne, vole, píčus, vole, tam bude jako... Já se poseru, vole, to není možný, vole. Tohle bude asi další, vole. Ty zmrde, skurvenej, vole. Dobrý, OK. A do prdele. Já jsem to poz... Jdi do prdele. Jdi do hajzlu, ty ču... Jdi do... Kreténe, vole. Ty seš debil. Víš co, seru na tebe, píčusi. Seru kurva na tebe, vole. Debile, zasranej, jdi do prdele. Tyve, to jsou debilové, oni jsou neodbitný, vole. Jak vši, vole, jak šváby, vole, jak červotoč, vole, zasranej! Cipni! Jdi do prdele! Sráči, ty vole, no, tak jsme bez tohohle, vole.
To je v prd... Ty vole, mám 18. zbroj, ty vole, Alamofovosova... Alamasa Storvratíře, vole, nebo co to je za pičovinu? Ale... Tak, pojď, kámo. Musíš. Do prd! To je kokot, to je kokot, to je fakt kokot. Ty vole! Kurva drát. Kurva drát. Jdi do... Do prdele. Dobrý, klidu, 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 klidu. Kam šel tenhle ten mamrt? Jo, tady seš, ty debile. Cípni! Píču si. Tak, vezmu druhou lahvičku, nebo ještě tak, aby mi zbyly dvě. Což je... Tohle nepotřebujem zabít, ty vole. Já jsem chtěl toho druhýho, vole. Mamrda, vole. Dělej, cípni blbečku. Jedna, druhá, třetí, tu vodu. Celá rychle to sesíláš, vole, kámo. Celá rychle to sesíláš. Kde seš, ty píču si? Seru na tebe, vole. Hele, řekl se... Ty vám musím stejně dolů, vole. Ne, tady. Ale tamhle. Do prdele. Musím to tam stejně projít. Kurva. No nic. Otevři to. Doufám, bude. Jasný, v cajku. V cajku. Dobrý. Jdem se podívat na bosáka. Jdem se podívat na bosáka. Doufám, že tam nebude žádný rychlej píčus. A já ho zvládnu. Ale víte co, do... Ty seš čur... Jdi do prdele, kundo. Tak teď se ale napiju, určitě. To si piš, tady ten sráč, vole, tady ten, vole... Tady to posraný místo necháme za sebou. Co tam je? Pomoz mi! Ty ku... Jdi do prdele! Seru na vás, aha. Fuh, počkat. Velký, těžký. A do prdele, a do prdele, a kurva! Do prd! Co to piť? Ty piť! Ty vole, co to kur... A do prdele. No, tak to nedám, vole. To nedám ani hovno. To nedám ani hovno, vole. Počkej, počkej, já se napiju. Co jsi to udělal? Co jsi to udělal, ty píčusy? Co jsi to udělal? Ty debile! Fuh! Já budu potřebovat, ale... Jdi do prdele, zase nějaký posraný sloupec, že jo, vole? No pič! Můžeš uskočit, děkuju. Tak pojď, kámo, pojď, pojď. Ty vole, ti mu to bere, ty vole, tři, ty vole, jdi do prčic, ty kretene! To je debil! Do prd! Ty vole, já nemám ten, vole, já potřebuji, dělej, dělej, ber ho, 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 uhu! Ne, takhle to neskončí, kámo, takhle to neskončí, kurva, kámo. Takhle to neskončí, vole, seš můj. Jdi do prdele, co tady vymýšlíš, píču si, jo, aha, počkat, on když zaběhne, teda zaběhne. Kurva, nemám, nemám, nemám! Do piči, to je kokot! Do prdele! Jdi do prdele! Jdi do prdele! Ty debile, vole! Já nemám... Aha, skvělý, skvělý, skvělý! Ty vedi se do pi... No, tak to je super, to je, tak to je super. Jdi do prdele! Jdi do prdele! Jdi do prdele! Ne! Ty vole! To je intenzivní! To je kurva intenzivní! Uhu! Tráči, čumíš, čumíš, co, debile? A kurva, fičo! To je debil! Ty seš mamrt! Ty seš píč! Hej, jdi do prdele! Píči, to nejde, ty vole. Já to mrdám, já to mrdám. Ale takhle, jako nemůžu tam jít bez toho. Jako ono by to šlo. Ono by to šlo, ty vole. Ale já ztratím strašně moc těchhle těch sráčů, vole. Teda sráčů. Ty sráči, my, nebo kvůli těm sráčům, vole, ztratím strašně moc, ty vole. Ať už, ty vole, ať už... Počkat, kolik jsem měl do píče? 11 000. Ty kráso, vole. Jenže ty vole, tam to bude plný. No, jdem se podívat, jak jsou na tom. Seš tam nebo tam nejseš, píču si? Ale je tady, a jdi do prdele, kretene, seru na tebe, píčo. Ale jdeme do prdele, zkusíme. Zkusíme tady, ale já jsem, hele, teď už je mi to jedno, já jsem prostě v podstatě rezignovaný. Šel do prdele, dobrý. Tak. OK, zkusíme teda... Ty, jak se to jmenuje, hele, do prdele. Tohle? Ne. Údolí sklizně. To nebylo ono. Ne, to nebylo ono.
Sklenutý most. Ne, to taky ne, vole, tam už nejdu. Co to? Nejsi za mnou, že ne? Jo, konec těžké zkoušky. Jdem to zkusit, prostě ta krysa musí dneska padnout, ty vole, musí dneska padnout. Hele, podívali jsme se na novýho bose. Já to budu muset, hele, máme nulu, je to jedno, vole, já bych prostě se tam stejně nedostal, takže je to asi úplně uprdele. Tak, já si vezmu tady ten. Zjistil jsem minulou epizodu. Hele, tohle budou tak, dejme tomu 5 pokusů, dáme tomu 5 pokusů. Tak, máme teda, dokázal jsem, tyhle, tohle hodně rychlé. Proč tam skáčeš jak píča, vole? Tak, dělej. Ty krásu, jestli to... Dobrý, pojď, ale ty vole, proč nestřílíš tím druhým, ty píčusy? Tímhle tím velkým. O píči, ty seš kunda. No nic. Tak, pojď, jedna. Druhá. Jdi do prd... To píči, to je kuda. No nic. Počkat, ale já jsem chtěl... Jdi do prdele, děvko. Díky. Tak. Jdi do pí... Hej, to není možný, tohle, ty vole. To je kunda. To je fakt kunda, ty vole. Měl jsem jít do prdele, vole. Na začátku, ty vole, do píče! Hej, dokázal jsem, ale ty čtyři krysy šly takhle, ty vole. Pak, kdybych, ty vole, měl rovnou... tu velkou, tak ji uberu o trošku víc a umřu stejně, ale to je jedno. To je jedno, chce to prostě si to naplánovat, jo, já to prostě dám. Možná, tyhle, tohle je na hovno, vole. Já to prostě dám. Takhle. Tak, pojď, holka. Tak, druhá, třetí a vypadni. Tak, to se mi podařilo hodně rychle. Tak, jdi do prdele, já musím, ty vole, ty seš kunda, no nic, jdeme, ty vole, kolik mu vezmu, tady tím, do píči, nevezmu, ty vole, docela dost, ty vole, jsem mu vzal, ale ne, já jsem zmáčkl špatný tlačítko, no, nevadí, tak, aspoň se napiju, dobrý, ty vole, to je taková píča, vole. Tak. Teď jsem se měl napít. Do píči, no, teď ses napil. No, ty seš idiot, ty seš genius, ty seš normálně genius. Ty vole, jak je tohle možný, do píči? Já potřebuju, jo, to je přesně to, co teďko schází tomu kouzelníkovi, vole. Já musím vždycky označit. No tak, jdi do prdele, ty děvko, vole. Tak, teď se napijem. Teď si ji označíme. A zkusíme. Dobře, ale vzal jsem mu. To je ono, nebo vzal jsem jí. Tak, pojď, hele, odoznačit. Ty vole, to je kunda. Ty vole, jdi do prdele. Dělej. To je ono. Ty vole, ty seš taková píča, vole. To je ono, napíj se. Tak, teď ji označ. A teď ji mrdni. To je ono, a ještě jednou. Do píči. Tak, jdem se napít. Ty vole, to není možný, vole, do píče, jak mě ta kunda sejmula. Ty vole, on už nemá, to je píčus, on už nemá. Tak se aspoň napij, ty blbečku. Změň si kouzla, to je vončo, nevíš co? Hej, ale tohle už do prdele mě sere, vole! Tak, jdeš do píči, ty kryso spíčená, vole, chcípni! Hej, jdeš do prdele, normálně jdeš do prdele. Dělej, napij se, ty už nemáš, ty seš koko, tu co píču! A do prde, ty vole, co to je za blí... Ne, teď ne, počkej, ty vole, ne, vem to. Píči, vem to. Hej, to ne, do pí... kurva. Označit, to je to, co potřebuju.
Ty krávo, vole, jedno jediný, ty vole, jedno jediný, vole, do píče, ale ty vole, jako, je to na hovno. Je to fakt na hovno tady to, ty vole, jako musím říct, že to je hodně na hovno. Tohle je hodně na hovno. Pro kouzelníka teda, nevím, možná, že jako jakýkoliv jiný bojovník. A kurva, teď se mi to kurva nepodařilo, ty vole, už od začátku, do prdele. Jdi do pí, ty vole, tak tohle je hodně v prdeli, no, tak tohle nemám šanci, počkej, ty kundo. Tak to se nepodařilo hned od začátku, nevadí. Ale řekl jsem 5 pokusů, že jo. Ty vole, ten druhej, to byl můj, ty vole. Měl jsem jí, do píči, vole. Kurva. Ty vole, ten druhej pokus byl můj. Tak, počkat, tady si nastavíme. To prdele, tenhle, jdeme tam. Ty vole, nevím, proč jsem jako druhá označila ta posraná, vole, skurvená, tady ta, vole, ne ta předchozí. To je ono. No tak. Jdi do prdele, díky. Ty vole, to je taková píčovina. Odoznačit, pojď, napíš se. To je ono, ale já jsem chtěl tenhle, vole. No tak, to je ono. Ty seš normálně píčo, vole, ale tohle není možný, vole. Jak jsi to mohla trefit, ty kundo, píčo? Počkej, ne, to stihneš. Dobře, ty vole, do píči. No. Ty vole, tak teď já vůbec nevím, jak se tohle děje. Ty vole, jsem byl pod ní, kurva, do píči. No. Tak, pojď, teď. A do prdele. No tak, to je ono. Označí, to je ono. To je ono, nebudeš blade, že ne? Ty kundo, nebudeš blade, vole, že ne? Tak pojď. To je ono, označí. Tak pojď, ty kundo. Hej, on už nemá, to si děláš, prdel, ty vole. On už nemá kouzla, vole, píčus. Vyjebanej. Dobrý, napíse. Sice jsem to nepotřeboval. Píču. Nebudeš blade, že ne? Nebudeš blade teď. Ty kundo zasraná. To si děláš prdel, ne, ty píču. To je ono, napíse, kámo, označ tu kundu, označí. Ona bude blade, píču, vypadni. To je ono, teď, střílej, poslední, srta, ty píču, srdí to prd. Napíse, a vy... Jo. Yes, pičo, zasraná, skurvená. Naser si ty krysí mrtko, vole. Woo! Yes. Asi 10 bosů, vole, no tak to bude ještě prdel, vole. Tak, pardon, ale ta radost prostě musela ven. Ty krása, jsem měl poslední tady ten sráču. Ta radost prostě musela ven. Tak, vem si znovu nabití. Jdem si to, co? To je jako vše... Já se nikam jinam nedostanu, vole, než jako konec těžký zkoušky a já jsem v prdeli. To si děláte ze mě sr... To ty... Moment. První, co udělám, je tohle. Tak, odpočinout si v klídečku si odpočinout, cestování vypadni. Tak, já jsem si chtěl odpočinout. Tak, a jdem se podívat, jestli tam máme něco. Nejspíš tady bude úplný hovno. No... Okay. Jo, tamhle něco bylo, no, uvidíme. Já nevím, jestli jako tamhle se nějakým způsobem asi dostat dá. Hele, já mám teďka, počkat, já se podívám,
Já mám ten šutrák nějaký. Tyhle, tady to? Explozí? Ne. Počkat, tady to jsem si mohl... Starý zářivý, to je jedno, vole. Na to teďko kurva seru, ta krysa je dole, vole. A já... jsem borec. Tak, ale já jsem měl někde ty... Tyhle, tak kde to mám, kurva? Co to je tady, nějaký ptáčkovo, co? Jo, prostěáčkovo koření. Jo, tady čtyři šutráky, novida. Tak to se bude hodit. Dobře, tady jsou vlastně jenom tyhle ty dveře, nebo tady jich je tak asi 3 miliardy těch dveří. No, a já to tady asi můžu ukončit. Krysa je dole. Tady teda vypadá, že nic není, i když ne, tohle to je ten... Co? Hej, kámo, to seš ty? Jak jsem se sem dostal? Kurci! Tam asi úplně nechci. OK, tak tady to půjde někam do prdele. Dobrý, já si to jdu tady uložit, nebo uložit, respektive. Počkat, já bych mohl dát. OK, zkusíme odpočinout. A jak jsme na tom? Jak jsme na tom teďko s inventářem? Inventář, dušičky, máme krysí duši. Vážené královské krysy, yes, je dole, ty kráso, to je jako úspěch, ty, to je obrovský úspěch pro mě. Tak, já teda se jdu podívat, nebo takhle, jo, já bych, OK, jdeme doma, Julie, zase zpátky. Ukončíme to v domovském, no domovský je to první, ale, no jasný, ale končíme to teda v Majule a v tuhle chvíli, moment, já teda využiju tu krysí duši. Tak, za kolik? Jenom za 6. Ty pičo, to nebylo moc dobrý, ale vylepšíme si. Jasný. Tak, zvednu turveň, sice nevím, tyvo, do čeho bych to fouknul. Sílu. Hele, zkusíme to asi buď do inteligence, anebo do toho. Zase do víry, vole. A nebo ne, dáme to do života, i když... Ne, dáme to do života, jdem zvyšovat tuhle chvíli život, i když, počkat, já jsem měl, tady to mi nedá, tohle to mi, ty, to zvedne hodně, ale ty pi... Hej, to zvedne moc dobře. To zvedne tu pravou zbraň, no hodně. Tak to asi vezmem víru, berem víru, jo, prostě poškození. Maximální poškození teďkon spojedem. Tak, já to teda tady, nebo takhle, já si tady ještě, ne, moment. Já se podívám, jak jsme na tom, nebo tak kolik máme těch oblastí. Takže, tohleto, to je naše domovská, to je v cajku, tady to je ta původní, takže tam nic. Tady to si myslím, že máme hotový. Tohleto si myslím, že máme taky hotový. Tohle je katedrála nebes, co to je? Modrá katedrála, vůbec nevím. Přístaviště máme hotový, ztracená Bastila, tam si myslím, že máme taky všechno, tady to taky asi je hotový, zvonice, jo, to je ten konec, to asi nic, tady teda teďko už v tuhle chvíli máme všechno, takže tam asi není potřeba chodit, i když ty s těma bičema a nevím, co to bylo za nějaký prostě klacek, na těch bych si mohl nafarmit, protože fakt jako dávají hodně, dávají dost. Tady to je očistec nemrtvých. Jo, to je vlastně potom, co tam jezdil dokola. Tady to si myslím, že tímhletím jsme prošli, tady nás už nic netrápí, nebo netrápí, ale tam si myslím, že to je jenom průchozí, že tam žádnej boss není, takže to by mohlo být v pohodě. Hliněný vrchol. Jo, to jsou ty tři. To jsou ty tři, kde byla ta v tom jedu. Super. Tak, tady tohle bude potřeba. Co je tohleto? Stinné lesy. Tyve, tam taky úplně nevím, jak jsem na tom. Jestli jako někam jsem sem... I když asi toho bosse jsem dal?
Takže na to seru, brány to bych asi nemusel. Tady to. Tady to máme, to jsou vlastně, tam byly ty druhý krysy a tohle je bahniště. Cože? To je co za srágoru? Co to je, ty vole? Nebo jestli to je zase něco úplně... Já už jsem v tom asi zamotanej. Jo, to je tohleto! No jasný, takže nás bude čekat ještě tohle. Já si myslím, takhle, já asi mimo záznam zkusím tady trošku vyčistit ten začátek, aby jsme mohli třeba rovnou na toho bose. A tohle budu muset taky nějakým způsobem projít. A hlavně tady budu muset najít nějaký ten vypínač, který mi zapne světlo. Nebo spíš zapínač, který mi zapne světlo. A tady jsem toho taky moc ještě neudělal, takže... Sem budeme muset teda určitě. Takže dvě oblasti, nebo spíš tři oblasti uvidím. Tuhle tu necháme, to bahniště asi taky nechám. To, kde je zasnuto, nebo se možná podívám, kde bych měl rozsvítit. Ale tu katedrálu, nebo ten oheň, tu lávovou část, tam si myslím, že bych mohl vyčistit mimo záznam. A uvidíme, jak to půjde. Takže, díky, že jste mi drželi palce, tu krysu jsme nakonec zvládli společně dostat. Byl to sice boj, ale nakonec to vyšlo. Takže díky moc, že jste mi drželi palce, že jste ve mně věřili a že prostě nepřestáváte mě podporovat. Cením si toho strašně moc a já si myslím, i když to možná bude 400 hodin v téhle hře, tak i kdybych tady měl strávit 400 hodin, takhle jsem to chtěl říct, i kdybych tady měl strávit 400 hodin, tak bych Dark Souls chtěl dokončit. Nevím teda, jestli to stihnu třeba do konce roku, fakt nevím, ale myslím si, že jednou to dohraju. Takže díky moc, ještě jednou díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus.